Servus a vítejte. Tuhle hru zkrátka musíte znát. Pokud ne, znamená to, že už jsem vážně starý dědek. No co? Já to spustím, protože v případě, že jsem nahrával v menu, tak mi to po nějaký době vypadlo, takže řeknu, co chci říct tady. Takže se omlouvám, že tady bude zvonit ten telefon. Ale procházel jsem nějaký starý CDčka, DVDčka, co mám z různých časopisů a narazil jsem na jedno, kde je spoustu vylepšení a módů ke GTAčku, nebo k prvním dílům GTAčka. Ať už je jednička, dvojka, trojka, San Andreas a Vice City, myslím, že těchhle těch pět. A bohužel nemám žádný z nich, kromě teda teďko GTA dvojky, protože tam bylo teda demo. Ale zároveň jsem zjistil, že dvojka je zdarma ke stažení a po San Andreas je dvojka nejhranějším dílem z mojí strany, nebo mým nejhranějším dílem, druhým nejhranějším dílem, tak jsem si řekl, proč to neskusit. Tohle totiž bude taková oddychová série, protože tady není žádný příběh, tady prostě jenom plníš mise. A hned se na to podíváme. Já teda tady vezmu ten telefon. Tady nám řekne nějaký pošuk něco, co jsem teda zkoušel, tak budem projedem město, takže uvidím, jak to půjde, nepůjde a dáme si pár misí. Jo? Hej ty tam, cizinče, vítej v Downtown District. Zůstaň tu a když se dozvíš, co se děje. Tam je asi nějaká chyba v překladu. Mimochodem, město nepatří nikomu, ale jsou zde gengy. Zajbacu, jsou ti v šedém. Lunis v zeleném a Yakuza v modrém. Když chceš makat pro nějaký gang, musíš chodit za barevnýma značkama toho gangu k telefonům a vyzvednout si práci. Ale musíš mít dost respektu. Respekt je všechno. Tak buď opatrnej, koho zabiješ. Když zabiješ lidi z jednoho gangu, pak budeš od nich mít menší respekt. Ale zvýšíš respekt u jiného gangu. Dávej si bacha, když začneš zabíjet nevinný lidi, tak po tobě půjdou polnové a rozbijou ti koule. Mimochodem, kostel, jako je tento, je dobrý místo, kde uložit hru. Ale jen potom, co ukončíš job a jen když máš 50 tisíc doláčů. Potřebuješ transport a zbraně, abys mohl začít v tomhle městě a já ti dávám obě. Tam je auto a tam je pistol vevnitř. Takže, jdem si vzít káru. Chceš vidět, jak gengy operují bez znakem velkého pankáče? Nevím, proč velkého pankáče, prostě to je šipka. Do zóny zajbaců a dávej bacha na chlapy v šedých oblecích. Někteří řídí auta Z-Type. Takže, já to tady projedu. Mimochodem, musel jsem pro jistotu vypnout úplně zvuk, nebo ne zvuk, ale hudbu na minimum, protože GTAčko je pověstný právě tím, že v autě, v rádiu prostě hrajou songy, nebo video, jsem idiot, že prostě hrajou písničky, které jsou nebo nejsou povolený, takže jsem si řekl, že radši pro jistotu prostě to vypnu a budem tady mít jenom zvuky auta a střelbu a tak dále, prostě efekty, jak to standardně bývá. Takže, mimochodem, všimně, do prdele zasraj skur... Takže já to tady teda projedu na začátek, ono tady jako nic moc mi neřekne, protože já už jsem to zkoušel a nic moc mi neřekne, ale projedem si to, ať to máme teda celkově, ať to máme celý z krku, tady toho pošuka, a pak se uvidí. Šedé ukazatele budou vždy směřovat k nejbližším zajbackým telefonům, kde může být najít ta práce pro ty s dostatečným respektem. Řekni svým kámošům, korporace zajbaců. Ohni, vole.
Korporace Zebecu má zájem o podání kontraktní práce všem, kteří jsou připraveni udržovat populace Luny na minimum. Další zastávka je Lunyland. Domov pro chlapy ve světle zelených oblecích. Jejich auta jsou jasně... Do prdele. Jasně podle zelených smajlíků na střeše. OK, takže si projedeme všechny oblasti gangů, nebo všech gangů. Do prčic. A pak nejspíš uhni, vole. Mimochodem, jo, to je jedno, si všimnete, že za každý nabourání mám... Do prčic, tak jeď, ty kreténe! Nějaký bodíky, respektive peníze. Do prčic, pardon, pane, pardon. Ale jako na silnici, ty vole, to je docela odvážný, vole. Ale já za to nemůžu. Jo, Jerkov, jo. Aha, no nic, to je fuk. Up. Zelené ukazovatele volby vždy ukážou na nejbližší telefon Luny, kde může být najitá práce. Dokud máš respekt, to je fuk. Uhu, za pár lidí od jakuzy a získáš náš respekt. Uhni, vole. Teď navštívíme oblast Jakuza. Ti toho, že si oblekají nejnovější modrou kolekci z Milána. A nedělají bordel. Tak buď v klidu. Jo, v pohodě. A vzhledem tomu, že... Dva uhni, vole. A vzhledem tomu, že budeme asi... Nebo bude poslední, i když nebude asi poslední vlastně ta zastávka. No, to je jedno. Takže... Já teda dojedu v podstatě tuhletu minimisi. Kurva. V podstatě tuhletu minimisi. A... Ty vole, děláš si prdel, vole. Co mi tam nasere, ty vole, kokot. Tak. Modré ukazatele vždy ukážou na nejbližší telefon Jakuzy. Jsou dostupné práce pro někoho s dostatečným respektem. Pardon, pane, uhněj, vole. Když chceš mít respekt Jakuzy, raději začni zabíjet zajpáců. Jednoduchý. Důvody budeš se učit. OK, takže budeme muset zjistit. Tak vidíš, jak je město rozdělený. Běž za značkou velkého pankáče zpět ke mně. Nevím proč velkého pankáče, prostě to je šipka, vole. Mám pro tebe maličkost. Dobrý, takže ještě teda za... Ty kret... Ty tak debilní vymrdutí. Dobrý, našel jsem silnici, to je důležitý. Tak. Takže půjdeme zpátky a já teda řeknu, jakým způsobem bych tuhle hru chtěl hrát. Vzhledem tomu, že tady, jak jsem řekl na začátku, není žádný příběh, je tady jenom... Je tady jenom v podstatě mise a nějaký gengy. Já toho moc nevím, ale naučil jsem tě všechno, co vím. Tady máš Uzi kulomet plus speciální známku pro potíže, kdyby byly. Tak. Takže máme teda všechno. V podstatě teď teda všechno, co je pro začátek dobrý. Takže, v tuhle chvíli já bych teda... hrál tuhle tu hru, jak říkám, až budu mít prostě náladu, nebo bude potřeba si trošku oddychnout, odfrknout od jiných her, tak si dáme GTAčko s tím, že třeba tato první mise bude pro modrý, jo, pak si dáme šedivý mise v další epizodě zelený a v té další epizodě bych třeba jel do druhého města, protože tady jsou tři města a v každém městě vlastně, ty vole, jdi do prdele, vole, v každém městě mám takhle tři úkoly. Pokud teda byste třeba chtěli, tak můžu zkusit třeba pokračovat v této, nebo takhle, první tři epizody bych dal třeba na ty základní mise, protože tady asi není potřeba co řešit. Jak řekl, vlastně v tom levém horním rohu jsou ukazatele respektu, takže tam se možná nebo bude navyšovat za každou splněnou misi a potom pro ty nejlepší nebo nejvyšší úkoly je potřeba mít dostatečný respekt, ale to třeba ještě doladíme.
bankovní krádež. A kozaj Johnny, tady... Johnny Du, máme peníze ilegálně přenesené na můj bankovní účet a potřebujeme, aby si pomohl mému vnitřnímu muži Hirošimu, ten vozidlo a poskytovanou palebnou sílu. Já vím, tohle je docela... ne úplně takhle bych měl asi mluvit, ale... Yakuza. Hiroši může převést peníze na můj účet. Časem se dostaneš do městské banky, aby si ho vyzvedl. Takže musíme vyzvednout teda... Musíme vyzvednout nějakýho pošuka přes ty, přes počítače. Prdele vole, fix, kurva. Tak. Dobrý, takže. Oni ty, hele, tam jde o to, nebo tady jde o to, že ty mise jsou jakoby jako hodně, nebo můžou být hodně zajímavý, jako jednu misi si pamatuju, nechci tady prozrazovat, co to... Prdele zasranej pičus, vole. Já na vás seru, ale nemám čas. Nechci prozrazovat, ale jednu misi si pamatuju, ta byla jako hodně... Nechci říct... Hiroši, nevíte ven do okamžiku, než dvě straše městské banky se nevstaly. Já nechci prozrazovat... Počkat, já potřebuju... Tady vezmem. Jasný. Tak, potřebujem... Hej, ty piču! Dělej, pošuku. Jdeme. Kurva, někdo upozornil policajty, kosaj, tvůj policejní stupeň. Hledání. A to prdele. Prostě to, cože, uhni, pane, uhni! No, vůbec jsem to nestihl, ale doufám, že, nebo vy jste to třeba stihli. Takže já musím... To prdele! Tady, mimochodem, tady si všimněte, že vlastně za každou... Uhni. Dobrý, tak, excelentní. Nyní zavez auto zpět do safe house. Tak, OK, takže. Pokud jste si všimli, tak vlastně každý náraz, nebo skoro každý náraz byl, já nevím, stovku, deset, nebo jedna. Což mimochodem jsou prdele, ty vata, nebudu čekat na váš vyču... Uhni, vole. Což jsou vlastně peníze, které dostávám. Hele, tohle se mi vždycky líbilo. Krucifix, nestihl jsem to. No, nebo nedal jsem všechny, ale to je jedno. Tak. Job complete. Děkuji ti za tvé úsilí, kosaj. To je všecko a jako odměnu. Jako, to je v vděčnosti, prostě mi dal, vole, nějaký prachy, 20 tisíc, takže super. Hele, tady se jdou oživovat. Hele, potřebuji taxíka. Pojď sem, kámo, potřebuji káru, vole. Tak, díky, vypadni. Tak, vezmem ještě ten druhý úkol za modrý. Protože, tady, nebo takhle. Možná, nebo tam vlastně v těch ukazatelích, nebo na těch ukazatelích je vidět... Kurde, zasraný blbečku. Je vlastně směrem doprava k tomu plusu vlastně ve spodní části toho ukazatele, doufám, že to vysvětluji dobře, do prčic, on si lehne na zem, ty vole, on si lehne na silnici, pošup, no vole, tak je tam, do prčic, teď nevím, jo dobrý, tak je tam, tak jsou tam vlastně z barvy, jo, první je zelená, pak je oranžová, pak je červená. Já teďkon v tuhle chvíli, když vlastně mám tuhle šipku, tak vlastně ve spodní části té šipky, toho modrého ukazatele, je zelená barva. Což jsou vlastně základní mise pro tenhle ten gang. Dostaň si Zakiho! Kosej, tady Johnny Zoo! Zajpecu objevili naše experimenty s doktorem Zajkicím. On potřebuje pomoc a rychle seber označený auto zaparkované v městské univerzity. Takže to je někde v prdeli, takže já si beru zpátky tohle auto. Tak. Vzhledem tomu, že teď bych měl dostat... Je tady, aha. Uhni, vole. Pane, uhni! Uhni! Dobrý, vezmem tady káru. Tadle bude hodně rychlá, nebo co si pamatuju, tak to je hodně rychlý auto. Doktor Sajka si čeká v okresní nemocnici, nenech jej čekat. OK, tak jedem, musíme na to šlápnout pořádně. Ježišmarja, pardon, pane. Moment, vydrž, kámo. Vrať si zpátky za trup.
Vydrž pít. Já se nemůžu vzít, jo. Tak, pojď. Kosej, vrať se zpátky. No, a co teď, vole? Fajn, přines doktora přímo do nové laboratoře. Ohni. Jo, a teď jste si mohli všimnout, že mám, že jsem dostal 20. Což je... v podstatě bonus. Do prčic, jak to že? Uhni. Ježíš, pardon. Ty vole, jděte do... Kurva, kreténi, zasr... Uhni, pít. No, tak teď jsem to domrd... To je jedno. Super, ty vole, super. Doktor Zeketsi je bezpečí a drogová výroba může pokračovat. Tady je 20... No, snad 20 tisíc. Pro se sakramentsky dobře udělanou práci. Možná můžeme znovu spolupracovat. Vzhledem tomu, že jsem tady zabil jednoho posraného vybrdaného čuráčka, ty vole z jakuzy, tak mám prostě problém. Ale potřebuju káru, ty vole, nějakou dobrou. Ale ty vole, tady jezdí samý strč. Dobrý, tak pojď sem. Ale potřebuju ohni, potřebuju šedivý. Potřebuju šedivýho. Kačka, to bylo tady, ne? To je jedno, vole, prostě potřebujeme zabít pár. Uhni ty bl... Jo, a teď jste mohli vidět, že mám 300 za náraz, což je jako dobrý, myslím si, že jako slušný. Tak, kde pak jsou ty šediví šupácí? Jsou ještě tady ty, dobrý. Tak, tady vlastně máme šedivou. Já teda v tuhle chvíli žádnou šedivou misi nemůžu vzít, vzhledem tomu, že se mi snížilo hodnocení nebo respekt u těch šedivých. Já jim budu prostě říkat jménama, vole, teda jménama, barvama, jo, prostě jakuza, zelený jsou luný, to je jedno, prostě šedivý, modrý a zelený, vole, mrdat. A kurva, jo, a teď jste si mohli všimnout, a teď si můžete všimnout, že po mně prostě jedou. Teď prostě po mně jedou, ty vole. Teď prostě po mně jedou. A teď, hele, teď jsem zabil jednoho, vypadni kreténe, teď jsem zabil, do prdele, musíme vypadnout, ty vole, jdou po mně. A nerad bych, ty vole, si tady zdržoval díl, než je nezbytně nutný. Tak, a teď konc. Mám respekt u... Mám respekt... Uhněte, ty vole, tady jedete posraný kreténe, vypadni, debile. Teď mám respekt teda u modrých na 3 stupních. Sice u šedivých je to na minus 3, ale to koho to sere, že když jsem se v této epizodě rozhodl pro modrý. A teďkonc, když pojedu teda za modrým ukazatelem do prčic, tak tady, nebo takhle, tady už prostě ty telefonky jsou neaktivní. Tak, a jak jsem řekl, já teďkonc mám v tom ukazateli žlutou část. Kurva, tady nesmím zabít ani jednoho, vole, protože jakmile zabiju jenom jednoho, tak se to zase domrdá. A já v tuhle chvíli můžu prostě pokračovat, nebo mohl bych pokračovat, já teda pokračovat nebudu. Ale mohl bych pokračovat, do prdele, ty seš kretén. Mohl bych pokračovat vlastně dalšíma úkolama. Tady si myslím, že těch misí žlutých nebo u žlutých telefonů je víc. Že to není jenom zase, že to nejsou zase jenom 2 mise. Uhni. Jako před dva... Jo, aha, to není policie, je to. No, to je jedno. Že tady není jenom jedna mise za každý telefon. Ale pokud budete mít zájem, můžeme se na to podívat v příští epizodě. Já to tady ukončím a dejte mi vědět, jestli mám pokračovat nebo ne. V každém případě příští epizoda bude třeba pro šedivý nebo pro zelený. První 2 mise pro šedivý, nebo udělám v první 3 epizodách udělám vždycky 2 první mise pro všechny gengy. A uvidíme, co to bude. Tady to bylo teda jenom o tom, že převést nějaký peníze a převést nějakého doktora do drogové laboratoře. Takže v podstatě takový jednodušší mise. Uvidíme, tyhle ty už by mohly být složitější, ale to si necháme v případě, nebo takhle, já bych to mohl uložit nějak. No to je jedno, prostě to vyřešíme někdy jindy. Nebo nějak jinak, možná potom. I když, no to je jedno, já to vymyslím. Teď teda končíme,
dejte mi vědět, jestli teda tohle znáte, neznáte, jak se vám to líbí, jestli to je dobrý koncept nebo není dobrý koncept, jestli by to bylo lepší prostě pořád jeden gang a na ostatní se vystrat, anebo jestli máte nějaký speciální přání. V každém případě já to tady ukončím. Akorát, že já nevím, jestli to můžu uložit. Abych jako nemusel splnit po každý ty dvě další mise. To se úplně nechce do toho. No nevadí, to si dořešíme. Nebo to si dořeším já. Takže, ty vete kokot, vole. Tak jej, ty blbečku vyjebanej, vole. Tak, já si myslím, že jako ukázka, nebo nějaký návrat, nostalgický návrat k této hře, to stačí. Není to jediná epizoda, jo? Určitě to není jediná epizoda, ale jak říkám, nevím, jak teda dořeším to, abych nemusel hrát po každý všechny zase první mise, nebo ty nejlepší mise. I když možná potom tam stačí, nebo by stačilo prostě vlítnout do druhého gangu, projet se po pár kreténech a zabít pár kreténů, abych získal respekt tímhle tím způsobem. No, uvidíme. Takže, pro dnešek všechno. Jak říkám, dejte mi vědět, jestli chcete pokračování, i když já stejně budu asi pokračovat, takže je to úplně jedno, ale budu moc rád za každý komentář, všechno, co máte s touhletou hrou spojený, budu moc rád, přečtu si to moc rád a odpovím, pokud něco vymyslím nebo na to nezapomenu. Takže díky moc samozřejmě za všechno, každý palec nahoru, odběr, komentář, moc mě to potěší, díky moc za to, moc si toho vážím, moc si to ocením a mám z toho ohromnou radost. Díky ještě jednou, mějte se a servus.